kapitola 7, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání vymaluj a napiš. Budeme opět vymalovávat číselné osy podle příkladu, ale tentokrát je to na odčítání. Podívám se, jak to dělá Matýsek. Tak, Matýsku, ukaž, vymaluj a napiš. Jak to děláš? Čáry, máry, fuk, tuška a budeme psát. Tak, nejdřív zelená. Aha, spočítal si zelené, sedm, a ubral si o dvě modré, a kolik zbylo na červené? Jen ty pět. Aha, dobře, tak tomu rozumím, jdeme na to. Tak, sedm bez dvou, tak. Sedm políček, tři, čtyři, pět, šest, sedm, bez dvou, dvě políčka. Ubereme modrá a co nám zbylo na červené? Opravdu pět, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Opravdu. Tak a teď to zkusíme jako ty žáby. Zelená žába naskákala. Sedm, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Modrá žába se vracela. Takže o jednu se vrátila, o dvě se vrátila, o tři, o čtyři, o pět, o šest. No a nedoskákala až na začátek, tak červená to za ní musela doskočit. Tato měla lehké, jenom jeden skok. Sedm bez šesti rovná se jedna. A teď to zkusíme ještě na sedm bez jedné. Takže zelená žába 3, čtyři, pět, šest, sedm. Modrá byla lína, jenom O jeden skok zpátky a chudák červená to teď musí odskákat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ano, opravdu, sedm bez jedné rovná se šest. Tohle už zvládnete sami, takže nezapomeňte správně vybarvovat a nezapomeňte doplnit i výsledky.